nějaké extrakty, teď tam je spousty, spousty třeba z jedovatých, kruce jedovatých, léčí teda bylinek nebo... Tak ona existuje jed, ale všechno to je množství, jo? Zase vlastně o té rovnováze. Když to je takhle, tak se to zabije. Když je to takhle, tak tě to posílí. No to je... Takže jakoby chci tím říct, že vlastně se učím teď teprve vnímat věci, které pořád mám si hlavě, že by tady neměly. Jakože, jak bych si říkal, můj ideální představ, co jsem těch představ, moje ideální představa by byla, a teď si tam každý dostatí jaká, toho jeho ideálu. Jo, a teď prostě to tak není. To ale to neznamená, že to nemůže být jinak. Já dneska tam mám, že prostě komáři jsou naprostá zbytečnost, že by tady teď nemuseli, ale už nevidím, kolik další zvířat je na tom závislé. Protože prostě my nevidíme nikdy ten celek, no výborně, to je ono. Přesně to. A když je to vlastně nazíráno, když nazírá na to ta přítomnost té přítomnosti, tak se to vždycky vnímá jako celé. Proto tam opravdu není, všecko je opravdu, vychází z té rovnováhy a harmonie. A zase se do vibrací. Takže teď už jsem jako opravdu, pořád bych vám zvědokoval, jako, že přítomnost všechno potřebné odnáší i přináší. Takže jestliže to tady je, a já nechápu, proč to tady je, tak to má nějaký důvod a nemusím to chápat. A některé věci ani třeba nepotřebuji chápat. A pokud potřebuješ, tak o to zakopneš. O to pochopení. Ne svůj čas, ano. To je přesně ono, jak někdy na některé otázky odpovídáš, tohle to vám v ničem nepomůže. Takže ono, já jsem to furt bral, jako budete všechno vědět. Ne, budu vědět jenom to, co v daný přítomnosti potřebuji. Vše je věděno pro tu přítomnost, protože všechno je vlastně pro tu přítomnost, vychází z přítomnosti a do ní se vrací. Výborně. Mám jedničku. To byl hezký závěr. Vaši prstík se propadl.